Tak, paní zastupitelka Jehličková, prosím. Paní zastupitelka. Dobrý den, vážený pane primátore, dámy a pánové. Já mám dotaz, který tady už zazněl a konkrétně bych chtěla odpověď od paní radní Rotové. Týká se to navýšení těch limitů povolených pesticidů v pitné vodě, protože, jak už tady zaznělo, ta krajská hygienická stanice v říjnu 2011 tyto limity navýšila, ale podle mých informací jsou limity povolených pesticidů převyšovány až 7krát. Tím se tedy nesplňuje zákonná norma čistoty pitné vody. Vzhledem k tomu, že zatím naštěstí nebyla prokázána příčinná souvislost mezi kvalitou pitné vody a nárůstem výskytu nádorových onemocnění, zejména rakoviny ledvin, doufám, že to tedy nemá souvislost s kvalitou pitné vody. Plzeň je bohužel v tomto pomyslném žebříčku na prvním místě. Na komisi životního prostředí, která se konala 8.2., kde byli přítomni také zástupci vodárny, Povodí Vltavy a KHSu, bylo přijato usnesení, ve kterém komise životního prostředí doporučuje Radě města Plzně, aby delegovala zástupce města Plzně a vyvolala jednání se zástupci krajského úřadu. A společně tedy řešili problematiku povodí řeky Úhlavy v návaznosti na navýšení povoleného množství pesticidních látek v pitné vodě. Já se ptám, co se od té doby událo. Děkuji. Tak, paní radní Rotová. Dobrý den, dámy a pánové. Já o tomhle samozřejmě vím. Také doufám, že nebude mít vliv naší, myslím si, že v republice výjimečně dobré vody na naše nádorová onemocnění a rakovina. Usnesení této komise samozřejmě plníme. Město podstoupilo kroky, aby delegovalo zástupce vodárny, zástupce hygieny a i krajského úřadu. Já poprosím paní vedoucí Svobodovou, aby k tomu podala podrobnější informace, protože právě ta byla přítomna tomuto jednání. Děkuji. Takže paní vedoucí odboru životního prostředí. Blízko mikrofonu na hlas. Dobrý den. Byla jsem delegována jako zástupce pro jednání s krajským úřadem. Se mnou tohoto jednání se ještě účastní zástupce vodárny, pan inženýr Kretek. V tuto chvíli to jednání se teprve domlouvá, takže žádné konkrétní výsledky nemám. K této problematice bych jenom chtěla říct, že na komisi životního prostředí opravdu tato problematika byla řešena. Byli tam zástupci z Povodí, z hygieny, stanovisko hygieny si komise vyslechla, o té prodloužené výjimce tam také bylo hovořeno. Každopádně je třeba zkonstatovat, že my jsme vlastně koncovým bodem té situace, která nastává. Ty pesticidy, které se objevují v řece Úhlavě, jsou vlastně mimo naše dané území. Proto vlastně musíme prostřednictvím nějakého dalšího úřadu, v tuto chvíli pravděpodobně krajského úřadu, tuto situaci řešit, protože naše kompetence, ať už samosprávné nebo z pohledu státní správy, vlastně toto území přesahuje. Takže předpokládám, že ten rozsah třeba bude třeba až od Klatov. To území je obsáhlé, veliké. Toto jméno jsem teďko neberte jako dogma, to jsem prostě jenom uvedla jako příklad. Takže tak toto teďko bude vypadat. Děkuju. Tak, pan zastupitel Suchý, prosím. Já nevycházím z údivu. Já tady slyším komentáře od pana primátora, od paní Rotové, od paní Svobodové. Pane primátore, já nevím, co znamená tenhle váš postoj. My jsme spolu v lednu přece mluvili. Já jsem vám všechny ty aspekty tohoto problému řekl a vy najednou říkáte panu Valentovi, že to slyšíte prvně. Že to odpovíte, dejte to písemně, já vám odpovím. My jsme přece v lednu. Pane primátore, prosím vás, já zastavím čas, počkám, až budete mít čas. Jo, dobrý. Prosím. Mám to zopakovat, nebo jste poslouchal? Poslouchal. My jsme přeci spolu v lednu mluvili. Já jsem vám řekl, které problémy tam jsou a domluvili jsme se na nějakém způsobu řešení. Vy jste mi slíbil, že to budeme řešit. Já jsem to vůbec na to zastupitelstvo nechtěl tahat, protože si myslím, že ta závažnost toho problému je tak vysoká, že jsem nechtěl znepokojovat občany Plzně, potažmo 200 000 lidí, které odebírají vodu od plzeňské vodárny. Paní Dotová, já nevím, jak to myslíte, že máme jednu z nejlepších vod, jakože vám nejvíc chutná. Já vás upozorňuji, že máme jednu z nejhorších vod v republice.
Byla tady zmíněna zpráva krajského úřadu, která mluví o tom, že můžeme zvednout u 7 vybraných pesticidů limity až 15krát, v souhrnu 7krát. Říkám 7 pesticidů. Těch pesticidů je 100 druhů. To znamená, vodárna si může vybrat 7, u kterých jí to vyjde, a ono jí to ani nevyjde. Proto si ještě požádal o výjimku a ta voda opravdu je plná pesticidů. Není pravda to, že my bychom to nemohli řešit na Plzni. My naopak jako hlavní dotčený odběratel nebo subjekt to řešit musíme. Má paní Svoborová samozřejmě pravdu v tom, že problém je ve specifičnosti Úhlavy. My nemáme žádnou nádrž, odebíráme z řeky. Ale přeci ty návrhy, které já jsem vám v lednu, pane primátore, říkal, zněly. Pojďme se spojit s krajem, pojďme se spojit s hygienickou stanicí, s Povodím, s Veolí, pojďme jednat a pojďme navrhnout zlepšení používání pesticidů v celém kraji, to znamená Povodí, Úhlavy. Pojďme navrhnout zvýšený monitoring toku, aby jsme věděli už předem, že ty pesticidy v té vodě jdou, protože ty pesticidy, pro ty, kdo to neví, rád se s každým sejdu, o tom si promluvím, se používají převážně na jaře, na podzim, kdy se hnojí se kukuřice, hnojí se řepka a když přijde přívalový déšť, tak jsou nárazově uvolňovány do vody a v ty okamžiky, kdy to nárazově v té vodě je, to není 7krát. To je opravdu 100krát možná překročené a v ten okamžik nejen, že to nesplňuje limity pro pitnou vodu, v tom okamžiku ta voda je nepitná. A to byla další výtka, pojďme lidem říct, voda je v současné době v takovém stavu, že ji nepijte. Nepojďme zavírat oči a ten monitoring bude sloužit k tomu, že my to budeme vědět předem. Jestliže dneska měříme kvalitu vody na výstupu a víme výsledek týden poté, to znamená, my víme, že minulý týden v pondělí ta voda byla v hrozném stavu, ale dneska už je dobrá. Tudíž my jsme zákonu vyhověli, my uděláme kontrolní měření a bude to všechno v pořádku. Já chápu, že ten problém je specifický, potřebujeme novou úpravnu vody, která díky filtraci a dalším technologiím... Pan zastupitel Suchý hovoří. Dalším technologiím nám tento problém částečně vyřeší a určitě kraj se do toho zapojí. Já jsem nemohl už čekat, tudíž jsem se spojil s panem hejtmanem Chovancem, škoda, že tady teď není, já bych mu chtěl poděkovat, že byl velmi vstřícný a vyvolali jsme jednání mimo radu, protože rada nekonala. Tudíž pan hejtman Chovanec mi přislíbil jednání, vstoupil jsem do jednání s panem Pytlíkem a bylo slíbeno, že nějaký Plíhalem to bude řešit. Povodí řeklo, že monitoring v kvalitě například želivky bude stát 800 000 ročně. Myslím si, že město by se na to mělo podílet významnou měrou, nenechat to platit jenom kraj a vnímám, že sociální demokracie na kraji tento problém bere vážně, na rozdíl od koalice na městě, která řeší úplně jiné problémy. A opravdu pojďme ty lidi varovat, jestliže ta voda nebude vyhovovat, pojďme ten rok a půl než bude ta nová úpravna, věnovat tomu, že to budeme dělat pořádně a pravidelně. Tady hazardujeme se zdravím lidí a nezavíráme se tím oči. Tak pane zastupiteli, my předtím rozhodně oči nezavíráme. Já jsem jenom reagoval na souhrnnou zprávu pana zastupitele Valenty ve vztahu k úpravně vody, nikoliv to nepopíral jsem, že jsem s vámi nemluvil, že jsem toto téma neslyšel. Komise životního prostředí jednala v této věci a ta jednání probíhají. Sám jste to říkal, paní radní Rotová je pouze nepřenesla na úroveň rady. Myslím si, že to téma by se rozhodně nějakou informativní zprávu nebo obecně informaci na úrovni rady zasloužilo a to tam na úrovni rady nezaznělo. Nicméně jednání samozřejmě probíhají, to téma je závažné, jejich klíčovým způsobem, jak to řešit, je nová úpravna vody, kterou teď dnes chceme schválit ve smyslu podání žádosti, ale jako rozhodně předtím nikdo oči nezavírá, rozhodně nelze říct, že jednání neprobíhají, že